Nazdar lidi, Rakaši, a vítejte u dalšího unboxingu na tomto kanále. Čau, čau. Dneska tady mám pro vás speciální balíček zase z mé hromádky, která se teda trošku tenčí, ale uvidíme, snad časem zase něco přibude. Unboxingu, mystery. Tohle to tady už zase leží, já nevím ani jak dlouho, řekněme, že už docela dlouho, takže nemám absolutně tušení, co by mohlo být uvnitř. Každopádně od toho jsme dneska tady, abychom to zjistili. Každopádně, pokud byste sdíleli tohleto video, byl byste skvělý a získali byste o jednu karmu navíc, pozitivní samozřejmě, takže můžete zvážit a pokud už jste sdíleli, napište do komentářů, jsem Bourák a vím to. Tak, každopádně, pojďme se proříznout tímto balíčkem a zjistit, co nás v něm dneska čeká. Jinak, pocitově, chrastí to a je to těžký. Co by to mohlo být? ale uvidíme. Tak, za A, papír, hranáček, ok. Bezdínek, ok. Dobře, nějaký něco. Pak je tady další papír, další papír, velký papír, malý papír, hnědej papír, bílej papír. Oh. Jsou tam kuličky. Ale rozhodně ne kuličky, ok. Oh. Přátelé. Já bych řekl, že poznáte, co to je. OK, ano, legendární mikro Uzi. Snad to říkám dobře, i se zásobníkem. Krásné, nádherné. Ratatatata, a je to. Ty bláho, nice. A tyjo, tohle to, pokud se nepletu, tak by nemělo být funkční. Já mám takový pocit, že tohle to mi nabízel jeden z vás. Děkuju. A na balíku bylo Vojta, takže Vojto, zdravím. Každopádně s tím, že je to nějaký rozbitý. Myslím si, že zásobník buď netěsní, nebo nefunguje, nebo něco s ním je špatně. Minimálně. Přátelé, já si myslím, že tady by neměla být vražená kulička. Tady to je totiž vývod na plyn. Takže pokud je problém tady v tomhle tom, tak problém je vyřešen. Uvidíme, pokusím se to opravit. Každopádně mít tady Uzinku. Ajajaj, to je ale krásné. Dobře, a ty bláho, to je nice tohle. A tady se to dá ještě montovat, štylovat, ale to já nebudu, protože to YouTube nemá rád. Každopádně, jak se tohle to... Jo, tohle se dává takhle zpátky. Ty bláho. Já jsem vždycky Uzinu měl hrozně rád ve hrách. Uzina pro mě byla něco, co prostě ve hře dostanete a kropíte to tam. Přesně tou kadencí, kterou jsem zmínil, svým r. Potom tady máme výběr střelby ARS, což teda v angličtině znamená zadek, ale všechno funguje, všechno je funkční. No tak zkusíme to nechat na sejfu. Já si jdu, anebo ne, víte co, pojďme se ještě podívat, co je v té krabici ještě. Tady máme, toto není hračka, ale střelná hračka YouTube. Tady máme nějaké papírování k tomu a tady koukám, že je ještě krytka na vstup na zásobník. Což mimochodem, já mám jeden zásobník, který tuhle tu krytku postrádá. Takže děkuju moc. To mi úplně jako mega pomohlo. Takže děkuju. A ještě jsou tady 0,20 5000. Značka Gardner. Není to reklama, nevím, jak jsou dobrý, nebo jestli jsou dobrý, jestli nejsou dobrý, ale jsou bio. Takže nice. To je velice fajn. A to je z balíčku všechno. Takže, ty bláho, hej, nice.
Já jsem čekal, že tam budou prostě nějaký kolečky. Jsem si říkal, chrastí to, dobře, je to těžký. Ale uzinku jsem opravdu, ale opravdu nečekal. A mě to vždycky tak jako zpětně dojde, jo? Že prostě když jsem něco takového řešil a už mi tady nějakou dobu leží, ale v tu chvíli, kdy prostě berete nějakou generickou krabici do ruky, tak prostě nemám tušení, co by tam mohlo být. Tak, jinak tady vidím KVC, takže to bude výrobce téhle hračky YouTube. A dobře, pojďme vyseparovat tady tuhle kuličku z toho otvoru na plyn. A jinak plyn tam není, ale vidím, že bombička tam je nějaká. Tak ta už bude samozřejmě prázdná. Ale jdu to zkusit vyndat, hned jsem tady. OK, kuličku jsem vyndal a vyměnil jsem bombičku, byla tam samozřejmě prázdná. A trošičku to uchází a vypadá to, že když to tady zacpou, tak zdroj šumění přestane. Takže bude asi špatný těsnění, co bych chtělo přetěsnit. Ano. Ale pojďme vyzkoušet, jestli ta zbraň funguje, protože mám fakt za to, že Vojta, myslím, že bylo tam jméno Vojta na tom balíku, tak mi to posílal s tím, že nefunguje. Takže jestli tohle to byl jediný problém, doufejme, tak by to mohlo vyřešit naše problémy. Tak, každopádně, pojďme. Teď doufám, že mi to neutrhne ruce. OK, je to safe, takže přepneme na R-ko a pojďme vyzkoušet. Tak já jsem si ještě jenom rychle skočil nadat na ten točivej terč, ty malý terčiky. A jdeme na to. OK, z nějakého důvodu. Možná musíme natáhnout. Ej, střílí. Oh. Kuličky tam jsou. Dobře. Teď mě zkusit znovu natáhnout. What? Dobře, zkusíme přepnout na auto. OK. Dobře, moment. Tohle by mohl být ten problém. Tak, OK. Pojďme zkusit znova. Zpátky na... Já to přepínám, je takový tuhý. Ale jo, dobře, funguje to. Zkusíme teďko teda to auto. Dobře, dobře. V klidu, kámo. Tak, OK. Došly kuličky. Dobře, tak jo, hele. Ono to střílí. Ono to žije. Přátelé, já mám radost. Tady doslova, Vojto, doufám, že ti to nebude mrzet, ale Vojta říkal, že si to mám opravit. Fakt tam byla zaseklá kulička v tomhle tom, kdyby se nám to nikdy stalo, nejspíš se to stalo tím, že tam prostě byla třeba kulička tady v téhle šachtě a ty jsi tam vrazil zásobník a ona se vrazila do toho. Samozřejmě tím pádem, když na to tlačil ten píst, tak vzduch nešel tam, ani nic nešlo ven, takže tak. Jinak jo, furt mi přijde, že trošičku uchází, ale říkám, to je jednoduchý přetěsnění, to se stačí odnést do servisu a je to. Já jdu doplnit kuličky a hned jsem tady. Kuličky doplněny a pojďme teda zkusit, jakou má sílu. To přepínač je fakt hodně stuha. Tak, zkusíme na semi. Okay. 414 FPS. Brutus. OK, mám sniperku, co střílí o dost méně než tohle. A 1,59 joulů. To je, pokud se nepletu, tak to bývá 1,6 bývá i limit na některých hřištích. Takže OK, cool. Druhá střela. To jsou strašní šlupky. 413 FPS na 1,59 joulů. Třetí rána je 414 na 1,6 joulů. Slušný, velice slušný, jinak je to i bytelná konstrukce, hezky celokovová, tohle to myslím si, že je polymer nebo nějaký plast, ale jinak je to celokov, i ten zásobník, takže mega nice. Tady to se dá podle mě ošroubovat a dát se na to nějaký speciální tlumič, který já teda nemám samozřejmě, ale tak a pojďme zkusit full auto. Ježišmarja, to je strašný, tady lítají všude kuličky. 410 FPS. 1500 rounds per minute, to je
To je doslova stejný jako tenhle ten můj Terminátor a je to nejvíc, co jsem tady kdy měl. A nejsem si jistý, jak na tom byla tahle ta Uzina. Uzina ne, Mac 11. Ale brutální. Kdyby vás to zajímalo, tak je to 25 kuliček za vteřinu. Za vteřinu. To je skoro tolik, jako natáčí tuhle video snímku za vteřinu. OK. 1463 rounds per minute. Tak. Hezké. Moc hezké. Tohle je naprosto úžasná zbraň, která mě teda osobně v mý sbírce chyběla. Byl to důvod, proč jsem na to Vojtovi kývnul i přesto, že ji prodával jako rozbitou. A jsem extra mega moc rád, že se mi podařilo ji opravit. Ne, že by to bylo nějaký složitý, jo? Ale chápem se. A hej, já jsem fakt mega nadšenej úplně. Kdyby to chtěla ještě jednu a úplně trrrt. však to znáte. Napište mi, který oblíbený film nebo která oblíbená hra používala Uzinu. Vaše oblíbená hra nebo váš oblíbený film a s čím to máte spojení. Protože myslím si, že Uzinu předpokládám bude znát každý z nás. Je to taková hodně legendární zbraň. Tak, ještě si jenom dotáhnu tady tohle z toho, ale to je to je plochý šroubek. Takže mega nice, až na to tuhý přepínání modu střelby, naprosto skvělý. A i když je to tady trošičku poškrábaný, leckde, tak je to Battleworn, přátelé. Takže nice, já jdu každopádně ještě dovystřílet bombičku, či nenechávejte plný bombičky v těch zbraních i v zásobnících, je to zbytečný stres, který to vyvíjí na ty vnitřky. Takže já to jdu dovystřílet, ale s váma už se pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně, děkuju za sdílení tohohle z toho videa a děkuju za zhlédnutí tohohle z toho videa především. Díky moc, mějte se krásně a čau.